tady jsou špatné povětrnostní podmínky. A za druhé, my jsme v muzeu mzdy, takže všechny ty chalupky jsou o někud přestěhované. Takže i to ten není přestěhovaný z obce Kladník, okres Přerov, tam byl postaven v roce 1829. Takže letos máme mlynu 193 roku. Samozřejmě, že větrné mlyny musely stát v dobrých povětrnostních podmínkách, takže oni plivali vzdálené i několik kilometrů od jediny. Takže mlynář většinou si k tomu postavil rodiny domek, takže blízkosti bydlel, dostal několik hektarů pole, takže to hospodářil a to je potřeby mne. Takže větrné mlyny to bylo spíše doplně po ní mlynu, protože byly hůř dostupné. Tyto mlyny to jsou německo typu sloupové, nebo jsem taky říkal beraní. No, a mají takovou zajímavou konstrukci, která spočívá na čepu při vrcholu pevného jehlancovitého trávového základu berana, že se otáčel tak, aby vždy lopatky byly proti směru větru. Malinko si to vysvětlíme, jo? Tam se mluví o tom čepu. Tady je ten čep, tady je ten výklének, jo? Ten výklének tu bude vždycky. Ten čep se pravidelně promazává, takže kolem toho čepu se ta budova celá mohla otočit kolem dokola, protože vítr nám pořád nefoukal z jedné strany, že on se nám občas změnil. A když se ten vítr změnil, tak ta chalupka se pootočila tak, aby ty lopatky, co jsou venku, byly vždy nasměrované proti směru větru. A protože to byl mlynář většinou sám, by to nepootočil, ale když hospodáři vždycky nějaké totážné zvíře měl po ruce. A tady, když se podíváte pod schody, tam je taková kláda, tam se říká oje, tam se zapřáhnu. A když ho neměl po ruce, no opodál byl napevno plněn rumpál, že by bylo lano, no a s tím se ten mlynář tu budovu podle potřeby pootočil. Že ty roje se vždycky odklinkovaly, tam venku si všimnete, tam jsou takové dva dřevěné slopky, a těch bylo dokola zhruba 8 až 12, je, tam se vždycky to oje ukotvilo, no a jak se budou pootočilo, znovu se ty rohy odklinkovaly. Potom jste, jak jste možná viděli, jak se ty lopatky točí venku. A všimli jste si, že my tam máme na konci takové deštičky. Jo, někdy dávali celty, my jsme tady dávali tyhle ty deštičky. A ty se doplňovaly podle sily větru, takže tady se taky dali regulovat otáčky. On to mlynář poznal podle sluchu, ale já jsem si potom přečetl, že on se mohl otáčet zhruba 8x a 16x za minutu. Takže teď se nám budou otáčet jenom 8x, abyste viděli, potom, když vám to pustím, že všechno mohlo i několikrát rychleji. A tady právě vždycky musím upozornit, jak jsem na začátku říkal, že tu mlyn stojí špatných povětrnosti podmínkách, tak bohužel my si teď musíme pomoct elektromotorem a protože v každé chalupce zavedená elektrika, tak tu budovu nelze otáčet, což je škoda, protože mlyn je připraven, kdyby se převezl do těch dobrých povětrnosti podmínkách, tak by všechno mohl 100% dělat. Ostatně už potom pracujeme, jak se pracovalo ty dávné minulosti, jak jsem říkal, jsme pouště nahoru, když se třeba potom půjdete podívat tomu pro vás. Tak uvidíte, jak ten pohyb přechází z těch lopatek, jo, přes židel. A tady je vidět takové velké palečné kolo, které obětně na pasová brzda. A ten pakový systém přechází tady dole, kde končí hlavy draka, jo, a s tím se ten mlyn vždycky odbrzdí a zabrzdí. No a z toho palečného kola potom přechází pohyb přes dva pastorky, jo, jeden je vidět nahoře a ten spodní není vidět tady odsaď. A ten spodní nám dá právě do pohybu jeden z těch mlynských kamenů, které jsou umístěné tady někde na podlaze, jo, ten dá do pohybu ten běhou. A do toho běhu je sunuta taková osobená os, když se podíváte tam na tu schránku, jo, a ta nám dá do pohybu veškeré tady ty sita, takže za chvíli uvidíte, jak to mlivo se třídí podle hrubosti. Jinak ten sedlák, jo, tomu mlynářovi vždycky vynesl to zrně tady dovnitř. A to už to bylo mlynářova. A když se zase vrátíme do té dávné minulosti, tak on si to tehdy třeba vždycky na něčem převážil. Dejme tomu tam na decimálce, je, pardon, tak je tam uzdí. A což bylo tehdy pro toho mlynáře dost důležité, protože on si potom 10% toho mliva, jo, nechal pro sebe, jo, to bylo dopředu dané, to měl za to práci. No a potom to zase mlynář vynesel patr vyše, tomu celému se tam říkalo zanáška, jak jsem říkal, že tam jsou někde umístěné mlynské kameny. Ony jsou zakrytované, nejsou vidět. Na ní mají koš, kterému se říkalo korčák, má takové zřizovací pohyb líbet nože, tam se vysype zrní, jak se ten mlyn pustí, žera se všechno do pohybu, zrní padá středem těch mlynských kamenů mezi ten pelny a běhou, kde se nám rozdrtí. A to rozdrcené mlivo potom obchází kole toho krytu, tam se taky říkalo zalube. No a potom propadává, jo, tam ze zhora dolů, jo, tam tím korytkem, až tady do té schránky, které se říká moučnice. A to moučnici, jako nahoru prochází ten mlynářský pytlík. Tam máme ze spodu takové mlesito, takže jak se
ten mlin pustí, tam potom bude propadávat jeden druh takové jemné mouky. A protože se bavíme o té dávné minulosti, tak tehdy byla jenom mouka, neexistovala žádná hladká, polohrubá nebo hrubá. Doděláte z mouku, jestli máte zájem, můžete si zkusit hrubost té mouky, jaká byla před těmi 200 roky. Ono je to úplně podobné, bych řekl, jak té hladké. Já to mám napsané, že by to mělo být mezi hladkou až polohrubou, mezi tím. Takže takový jeden druh byl v té dávné minulosti. Třeba teď máme pšeničnou mouku, jo. Tady jsem měla pšenice, žito, popřípadně ječmen. No a ty větší částečky potom přecházejí tady na to sito, kterému se říkalo žibro. A tady jsou dvě sita hrubšemnější, no a tady, kdo tě připravený schránek, kdy si podle hrubosti nám propadávaly širokové mouky. Takže když se podíváme očima, tu máme jemnější, hrubší, poslední už byl odpad pro krmení domácích zvířat. No a když se zase vrátíme do těch dávné minulosti, jak tam bylo napsané, ono se spotřebovalo skoro úplně všechno. Že pro ty bohatší měli bílou mouku, pro ty chudomější bohužel zůstala ta šrotová, dneska celozrná. Takže oni nám nevědomky zdravější jedli, byli více na čerstvém tuchu, no pohybu měli až moc. No a když se podíváme na ty statistiky, přesto se nám dožívali o nějaký ten rok díl. Tam venku se podíváte, tam jsou takové dva mlynské kameny, jo, jeden tam taky velký, ten váží 2,5 tuny, tak ten tu nepatří, tady patří vpravo, ty menší mlynské kameny. Oni se pohybovali zhruba od 80 centiáků do 1,40 a protože oni jsou nahoře, takže my jsme to tam mohli zatížit kolem tuny plus minus nějaký ten metrák. A oni jsou vytesané to od mavého pískovce. A když se potom udělal rozbor, tady to malý má, tak tam malinko toho písku je, což té dávné minulosti, že bylo spíše pozitivní, protože nebyly zubní kartáčky, že proto bylo dobré na zuby, na zubní kamen a protože to jsou minerály, že když se nám malinko dalo, když se nám malinko prostě dalo do žaludku, no takhle do místnosti, takže zase to bylo dobré na trávení, že prostě, takže to bylo tak. Potom mlynáři, co byl tady největší nepřítel, tady ten jemný prach, co je okolo nás a pak, když ten mlynář pracoval tady celý život nebo dlouhodobě, tak zase nám onemocněl na ten jemný prach, co jste tam neměli, tak nevěděli. Takže to bylo tak zhruba všechno. Jestli máte nějaký dotaz, chcete se na něco zeptat, pokud nemáme dotaz, takže jsme si vysvětlovali, já teď to budu tady to draka tak dlouho zvedat, až nám to stačí? Za chvíli to můžeš to panu mít? Thank you.